Moje zamyká čelist, necítím hovno. Sakra. Celý rok jsem popil prášky. Jo. Makala já pilulka. Jo. Řekl jsem do prdele s blokem. Jsem s tímhle sračkou v Hills. Pořád ještě žiju, ale znáš nega poháče. Jsem tichý, ale ty víš, že jsem s hounami. Dal jsem binární soubory na všechny své nové hole. Všechny mé ručné zbraně. Byla vybavený spinači. Moje ops není na nic, jo, všichni jsou nějaký svině. COD, a V, dostal jsem kapku na všechny ty mrtky, že jsem nelžhal, jsem stoty, když jsem v všem městě, kde to ten mělo. Vyháslo opium, plný ryb, diamanty, kde jo, tohle je kompletní sada, jsem v ní celý, jo. Tohle je úplná svině, vím, že může říct, že jsem s tím prošel. Jo, procházel se s tím, jediný způsob, jak si vyjádřuju se prostřednictvím své hudby. Prosím, netlačte na mě okraje. Jo, chystám se ho ztratit. Chystám se to ztratit. Chci to, ztratím to. Nebudu otvírat dveře bez motiky. Se mnou citují, pokud nechci mluvit. Nechám svého čopa, aby ti řekl přednášku. Nechci vrtulní chodit jako psa dožeme vás. Řekl, že ho zapustí, ale vím, že ho chytí. 2, 2, 3, ona ví, že jsem se já selhal. Nyní pro mě je těžká, abych jí proplatil. Procházel jsem tím, dostali jsme se do toho, jak všechny moje motiky, Vetemen, New Rock, jo na noze. Tohle není žádný Louis, i když jsem nedával, pořád jsem s tím procházel, jo. Mohli zamykat čelist, necítím hovno, sakra. 3 rok jsem popil prášky, jo. Makala jako pilulka, jo, řekl jsem to prdel s blokem, jsem s tímhle sračkou v Hills. Pořád ještě žiju, ale znáš mega boháče, jsem tichý, ale ty víš, že jsem s hovnami. Dal jsem binární soubory na všechny své vola.